Co se to děje za posledních 5 dní, lidičky? Zaregistrovali jste to, kolik úmrtí a známých lidí šlo pod drn? Tak začneme tady po pořádku. James Law, americký bojový umělec, kaskadér a herec, natočil 80 filmových a televizních vystoupení. Noel Godin, belgický spisovatel, kritik, herec a notoricky známý vrhač koláčů, který vlastně vrhl Billu Gatesovi koláč přímo do obličeje. René Malo, kanadský filmový producent, byl nejvíce známý založením produkčním a distribučním studiem Malofilm. Mary Margaret Morganová, známá jako americká herečka a zpěvačka. Shelley Fabaresová, byla americká herečka a zpěvačka. Byla neteři populární herečky a zpěvačky Nanette Fabriové. Od 3 let působila jako dětská herečka a modelka. Maurice Heriot byl britský atletický sportovec, který hlavně závodil na trase 3000 metrů. Miroslav Roženský byl polský vojenský důstojník a politik. Sloužil jako generál poručík v polských ozbrojených silách. Byl doktor z obranných věd, byl generální velitel poboček ozbrojených sil od roku 2015 do roku 2017. Od roku 2023 byl Rodžanský členem 11. funkčního období polského senátu. Klaus Michael Kühne byl to král německé logistiky. Ve věku 89 let zemřel jeden z nejbohatších Němců Klaus Michael Kühne. Podnikatel spravoval rodinnou firmu Kühne plus Nagel a byl klíčovým akcionářem společnosti Lufthansa. Kühne se věnoval i filantropii a péči o rodný Hamburg. Slimán Mansour byl palestinský malíř, sochař, spisovatel a karikaturista považovaný za přední osobnost současných palestinských umělců. Byl považován za umělce intifády, jehož dílo zachytilo kulturní koncept sumudu. Philippe Bouvard, francouzská televizní osobnost a rozhlasový moderátor. Byl dlouhodobě rozhlasovým moderátorem pro RTL Group. Adriana Yepes byla venezuelská herečka a komička, nejlépe známá ve Venezuela pro jejich vystoupení v talentových Vision Costa Rica od roku 2003 do roku 2004 a La Mujer Perfecta od roku 2010 do roku 2011. Řecký zpěvák Dimitris Kokotas, který zemřel v 57 letech po 2leté bitvě o zdraví. Byl také řeckým zpěvákem. Miloslav Gajdoš, kontrabasista a učitel hudby. Avtar Kuku Kohli byl indický filmový režisér, producent, scénarista a střihač. A teď jedna z nejznámějších zpěvaček, a to je Dolly Parton. Americká zpěvačka, skladatelka a herečka. A také filantropka. Bert Mater, holandský minimalistický skladatel a varhaník. Grace Nortey, ghanská herečka, která stvárnila několik hlavních rolí v ghanské televizi. Více než 5 desetiletí působila ve filmu, divadle a dramatu a byla považována za jednu z veteránek ghanského divadla a dramatu. G.V. Narayana Rao, indický telugský herec a filmový producent. Jurij Curillo byl významný ruský herec, známý svým charismatickým vystupováním a výraznými filmovými rolemi. Péter Nadas, maďarský spisovatel. Ruben Rada byl urugvajský zpěvák, perkusionista a hudební skladatel. Byl významným představitelem urugvajské hudby, věnoval se žánrům candomblé, murga, latin jazz či world fusion. Tim Curry byl britský herec, dabér, komik a zpěvák, který během své kariéry vytvořil řadu významných rolí v divadle, ve filmu a v televizi. Světoznámým se stal svou rolí doktora Franka N. Furtera ve filmové adaptaci muzikálu The Rocky Horror Picture Show. Peter Cullen byl kanadský herec. Byl známý především jako hlas Optima Prima v původním animovaném seriálu Transformers z 80. let a ve většině dalších inkarnací této postavy. Mamtas Sanghamita byla indickým gynekologem a politikem. Luděk Hrzal,
český DJ a moderátor na Evropě 2. Samuel Monroe Jr. byl americký herec a rapper pod jménem Kafejny. Radko Mladič byl bosensko-srbský důstojník a velitel armády Republiky Srbské, kterou vedl během války v Jugoslávii. V roce 2017 byl Mezinárodním trestním tribunálem pro bývalou Jugoslávii shledán vinným ze spáchaných válečných zločinů, zločinů proti lidskosti a genocidy. Ojo Niamba Kabamba Iguru Rukidi IV. Byl panovník království Toro v jihozápadní Ugandě. Byl to nejmladší král na světě. A poslední král Harald V. Byl norský král. Na trůn nastoupil po smrti svého otce Olafa V. den 17. ledna 1991. Narodil se v Skaugumu v oblasti Asker poblíž Osla. Harald byl třetím dítětem a jediným synem Olafa V. a Marty Švédské. Teď, když zmiňujeme tady krále Haralda, tak jeho snacha, korunní princezna Mette Marit, byla zapojena v kauze Epstein. Teď, co chci říct ohledně Dolly Parton, je to prostě ikona country hudby, miliony a miliony lidí po celém světě ji milují. Jenže našel jsem video, je to sice možná trošku smutné, ale našel jsem video, kde seděla u stolu s Jennifer Aniston, Jennifer Lopez a s ještě jednou paní, která byla otočená zády, připěli si. Dolly Parton připěla a říkala tam na boha Azazela. Kdo je bůh Azazel? Azazel je starověká nadpřirozená bytost, pouštní démon nebo padlý anděl, který se v židovské tradici a Biblii objevuje v souvislosti s den smíření. V apokryfní Henochově knize je Azazel líčen jako jeden z vůdců padlých andělů, kteří naučili lidi vyrábět zbraně, šperky a odhalili jim nebeská tajemství, což přineslo na zemi zkázu. Lidi, tímto já nechci nikoho schazovat, jo, ale když vám někdo řekne na boha Azazela, měli byste být trošku v pozoru. Tím neháním to, co ona za svou kariéru dokázala. Navíc její, jak bych to řekl, snacha, Miley Cyrus, protože Dolly nemohla mít děti, tak Miley Cyrus řekla, že něco důležitého se stane 25. srpna. Stalo se to, že vydala svůj song a ten den taky zemřela Dolly Parton. Ale tohleto je téma na další video. Takže ode mě je to prozatím všechno a vidíme se u dalšího videa. A nezapomeňte dát odběr, dát like, dát koment a být příště na dalším videu. Tak se mějte, přeju vám krásný den a zatím ahoj.